Krásný den, začíná Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste s námi. Studenti Fakulty informatiky a managementu Univerzity Hradec Králové vyvinuli aplikaci, která vysokoškolákům usnadní život. Jak funguje, se dozvíte právě teď. V aplikaci najdete harmonogram studia, rozvrh hodin, popis budov a seznam místností. Vyhledat si můžete i své spolužáky a jejich rozvrhy, nebo si zapsat zkoušky, zápočty a aplikace vám také automaticky vypočte kredity. Původní myšlenka byla zobrazit jenom volné učebny, protože my jsme chodili po univerzitě a hledali jsme, kdy budeme mít, jako kdy jsme měli volnou hodinu, tak kam si můžeme sednout, kde počkat na počítačích a tak. Postupem času byl napojený rozvrh a pak jsme zjistili, že se dá napojit vlastně přihlašování na zkouškové termíny, na zápočty a ta aplikace se rozjela takhle na Univerzitě Hradci Králové, kde vlastně nakonec přibyla i ta iOS platforma, takže jsme měli součtu třeba 2000 uživatelů. Nedílnou součástí je funkce zasílání notifikací, díky které budete vždy informováni v případě změny. Dozvíte se třeba o zrušení výuky nebo vypsání dalšího termínu zkoušky. Ta aplikace Univerzita je právě od toho, aby toto ovládání zjednodušila a využila vlastně maximálně naplno ten potenciál toho systému. Aplikace Univerzita je prozatím v testovacím módu. Její dokončení tvůrci plánují do konce letního semestru 2020. Už nyní si ji ale můžete stáhnout. Od pondělí 20. dubna je otevřený hradecký magistrát pro veřejnost. Úřední hodiny fungují v téměř stejném režimu jako před vyhlášením nouzového stavu. Využívat by ale lidé měli stále jen v nejnutnějších případech. Na úřadě platí také zvýšená hygienická opatření. Zakázán je vstup osobám bez zakrytí dýchacích cest a je nutné dodržovat dvoumetrové rozestupy. K dispozici je dezinfekce a zaměstnanci pracují ve směnném provozu. Na tvorbě nové expozice Muzea východních Čech v Hradci Králové o historii města se můžete podílet i vy. Muzeum hledá například reklamní letáky, tiskoviny a fotografie z druhé poloviny 19. a první poloviny 20. století. Materiály můžete posílat například na e-mail je.sramek@muzeumhk.cz. Město připravuje znovu otevření základních a mateřských škol. Víc už se dozvíte v reportáži. Vláda oznámila otevření prvního stupně základních škol, a to od 25. května. Výuka bude probíhat dopoledne, ve skupinách maximálně po 15 dětech. Magistrát chce ale otevřít i mateřinky. Budeme směřovat k tomu, abychom je otevřeli, co nejdříve to půjde. Jednal jsem s ředitelkami mateřských škol. Já bych chtěl, aby ten základní datum otevření mateřských škol byl 4. května. U mateřských škol se zatím žádná omezení neplánují. Město připravuje dotazník pro rodiče a podle výsledku se rozhodne, zda se právě 4. května všechny mateřinky otevřou. V současné době máme jednu mateřskou nebo dvě mateřské školy, které fungují pro integrovaný záchranný systém sociální služby a ve spolupráci s fakultní nemocnicí jsme stanovili hygienické podmínky. Ale to je skutečně něco, co jsme si vytvořili sami a my bychom tyto hygienické podmínky chtěli stanovit i pro ostatní mateřské školy. Dezinfekčních prostředků má radnice pro školy a mateřinky dostatek. Potýká se ale s nedostatkem personálu a proto se chystá oslovit pedagogickou fakultu. Děti totiž budou v menších skupinách a rodiče je budou do školky předávat mimo společné prostory. A právě tady by mohli studenti pomáhat. A touto reportáží se s vámi, milí diváci, rozloučím. Mějte se krásně a už za týden opět na viděnou.